Úvodní znělku televize Nova určitě poznáváte. I ta je nedílnou součástí grafického designu televize. A jak takový design vzniká? Nejdříve se zvolí název. Nova. Nova je hvězda, která se na tmavé obloze náhle objeví, září však stabilně, dlouho a vytrvale. Posléze vzniká logo. Po bouřlivých diskusích je 21. prosince schválen návrh studenta Lukáše Fibricha. Významnými spoluautory jsou i doktor Vít a doktor Železný. Výroba netrpělivě očekávaných znělek mohla konečně začít pod vedením art direktora Petra Vrány. Všichni si přejeme, aby televize měla svůj audiovizuální kabát už zapnutý. Zapnutý neznamená, že to bude upnutý, abych se tady upnul tři knoflíčky, takhle nebudeme upnutý, jako září, ale jde nám o to, aby to byla čistá záležitost. Z obrazovky komerční televize je vzhledem k rychlému spádu událostí téměř zcela vytlačen moderátor a na jeho místo nastupuje audiovizuální prezentace nebo chcete-li grafický design televize. Nova má vlastní studio elektronické grafiky, kde pracuje 15 výtvarníků, studentů i profesionálů. Ve zcela výjimečném čase navrhli několik desítek znělek. Když někdo ubližoval novému logu, dokázal se i Petr Vrána rozčílit. To nejde, to nám nemůžou přeci říkat, jak si my si tady budeme demolovat logo, který jsme tady vyrobili o Vánocích, hezký pod stromeček, jsme si ho nadělili a oni nám ho rozbijou. Já jsem byla okamžitě, že to není možný. Logo bylo na světě a na projektu začalo pracovat mnoho lidí a společností. Znělky nejsou jen počítač. V komerční televizi má svoje místo i kvalitní film a snad proto se točilo také na Barrandově. Ten obrovský prostor patří ateliéru číslo 7, kde se z ničeho nic objevila naprosto zvláštní zařízení a vznikly tak znělky Biják, Snídaně s Novou a Velký koncert. Francouzský tým v Praze komunikoval prostřednictvím česky mluvícího Francouze Karima. Česko-francouzský tým vidíte v akci při pořizování záběrů pro znělku Velký koncert. Velký koncert byl i 100 mil severně od New Yorku, kde leží letošní zimu nezvykle zasněžené studio Red Gate. Patří českému skladateli, který je díky seriálu Miami Vice mnohem známější v Americe než u nás doma. Jan Hamr je autorem veškerých hudebních podkladů ke znělkám. Haló, jsem v Americe už? Honzu Hamra volám. Tady je Honza. Ahoj, slyšíš mě? Tady je Ivan Ressler. Slyším tě, to trošku to skáče, ale jako slyším tě, no. Tak to je výborný, já mám pro tebe několik otázek. Jestli se dovedeš jako Čech trošičku vstřítit do toho, jo, právě, že jsme jako první celoplošná televize v celé východní Evropě. Já se nechci jako být jako superpatriot, a kdyby to jako byla třeba stanice ve Varšavě nebo v Budapešti, tak by to byla nuda. Ale že to je v Praze, tak je to úžasný a já jsem, jak se říká, jsem strašně pyšnej. Děkuju moc, pozdravuji všechny v Americe a ahoj. Ahoj. Ustal mi ho hlas ještě, už to skončil. No to vůbec není rozumět, to strašně špatný zvuk. Tak to byl hlas lidu. Znovu Ivan Ressler, z Ameriky Jan Hamr. Předměstí Frankfurtu. Většina znělek byla dokončována v Bildwerku, v jednom z nejlepších postprodukčních studií v Evropě. Najdeme jej v této dříve opuštěné továrně. V Bildwerku jsou tři super rychlé počítače Henry a Flash Harry. Seznamte se, to je Harry. A takhle vznikalo ESO. Harry provádí hlavní animace, bleskový Henry provádí úpravy v již provedené animaci. A v této místnosti, které se říká Nautilus, už se pouze střihá a zvučí, samozřejmě, že digitálně.
vznikají neobyčejně zajímavé výsledky, na které nejsem zvyklý ani z Anglie, ani z Ameriky, ani z Německa. To jsou skutečně výtvarnice, výtvarnici, kteří pracují jinak s olejem a s grafikou na papíře. Daří se jim převádět tuto estetiku do elektronické grafiky, což je překvapující. První sada více než 20 znělek se již uchází o vaši přízeň ve vysílání. A jak se vám líbí?